Salud, Hajduk, Vipero, Jumbira, Mar, Nuleste, Felicita, Salud, Reise, Reise, Rozlata kofolečka. Teda, co ty drbe? Jednoznačně. Ruma daj na píše. Co bojíš, Kubovi? Kubovi, chceme, když jsem kurva kofol rozlá. A možný mi ho teda jak taky kokos. Ruma, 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 daj. Chcem být taky najmaný, že budeme, jo, jestli fakt najmaný, že budeme koma. A to keď jsi chtěl uvidět, ty koko, já jsem mrtvý. Tomáš. Jeden si dají ten můj, poslední. Ne, bratu. Předposlední máš. Pak ne, chlapci. Majster veže, vidím akurát tak jeho prdel. Mám sexy prdel, chlapec, sexy prdel. Dáme si kontrafak, musíme zajebat kontrafak. Kontrafak už rád až 3 hodiny dopíše. Alebo čistý chov. Čistý chov a ty dá môjho do prdele, môjho čistýho chovaného. Na legiu, odrianého. Na legiu, do piče. Koko, tlaňak, dojde som mu ten tlaňak. Nevím. Dve lesby. No tak toto keď pošleme Peti, no konec. Ani Marie, určite nie. Podrinka z mojho sestru. Daj!
Pojďte mi tu kameru. Dobré bolo. Teraz vám povím, voláčo. Tu sa hladky sem mnou na týle. Ozaj. Žiadne prsty. Žiadne prsty. Dávaj, Tomáš. On ma úplne ignoruje. Ty mi hovoríš, že ty mám sadnúť? Neby ma. Poď sa obojí, Kubo. Frodo, čo nám povíš? To je Rytka. Daj mu pusu! Nie. Sit down! Right now, please! Ani Marie! You will drink this alcohol! Bitch, you mean that? Come on! What is that? You understand me? Yeah, this is my mistake. Yeah. Bring the door, yeah? Ja, ich hab's gerade verstanden. Na, da. Ich weiß nicht, wer du denn.